Milí přátelé, zdravím vás dneska z takového neobvyklého místa, tady z našeho místního kulturního domu v Těrlicku. Právě před chvílí skončila taková bohoslužba pro všechny, kterou tady jeden, dvakrát za rok pořádáme. A dneska jsme hovořili na téma očím neviditelné a dívali jsme se na příběh nevidomého slepého žebráka Bartimea. A byl tady taky můj kamarád Šimon, který je nevidomý, ale nevidí fyzickýma očima, ale Pán Bůh otevřel jeho duchovní zrak a je pro mě obrovským povzbuzením, že nezahořknul přes všechen ten svůj handicap na Pána Boha, ale vydává o něm úžasné svědectví. On se dotknul, o mne dotknul, se dotknul, duše žal proměnil v nebeský jas. A to, co mě na příběhu Bartimea fascinuje, to byl člověk, který byl slepý. Nevíme, jestli byl slepý od narození, anebo až v průběhu života. V té době byly ty oční nemoci velmi běžné. A on tam někde sedí u té brány a v podstatě je odkázán na pomoc druhý. Ale najednou zjistí, že se něco děje v tom městě a tak se ptá, co tady probíhá a dozvídá se, že tudy prochází Ježíš z Nazareta. Možná už o něm slyšel, že je to ten zaslíbený mesiáš. Věděl, že teď je to ta jeho chvíle, ten jeho okamžik. A tak začíná volat úžasnou věc. Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. On prosí o tu zásadní věc, o Boží smilování. To je to, co potřebujeme my. Možná my netrpíme fyzickou slepotou, ale duchovní slepotou. Ta se dotýká každého z nás, kromě těch našich fyzických očí, máme také duchovní zrak. A kromě Boží strany je tady taky Boží nepřítel a ten čteme o tom, že zaslepuje naše oči, abychom neviděli. A proto prosí tenhle Bartimeus o to Boží smilování. Pane, smiluj se. Stejnou modlitbu, stejnou prosbu potřebujeme tak učinit i my. Pane, smiluj se nade mnou hříšným, protože je tady ten hřích, to provinění, které mě od tebe oddaluje. A druhá věc je, že si vybírá tu správnou osobu. Bartimeus prosí o smilování Ježíše. On je ten jediný, který ho může uzdravit, může otevřít jeho zrak. A nejenom ten fyzický, ale také duchovní. Na jiném místě v Biblii čteme, že není pod nebem jiného jména, jimž bychom mohli být zachráněni, než právě jméno Ježíše Krista. Když přicházíme k němu v upřímné lítosti nad naším vlastním proviněním, tak nám ho může odpustit a může nám dát také jistotu věčného života. A to je to, co se stalo v tom příběhu Bartimea, který nejenom prožil to fyzické uzdravení, že Pán Bůh skutečně ho uzdravil z té jeho slepoty, ale on se stal jeho následovníkem. A tak dnešní výzva, dnešní otázka je, v čem potřebuji duchovně vidět? V jaké oblasti mého života? A za to se můžeme dneska i modlit každý z nás. Pane Ježíši, já tě prosím o to, aby si otevíral můj duchovní zrak. Je spoustu věcí, kde můžeme vidět fyzicky, ale nemůžeme vidět duchovně. Nevidíme ten tvůj pohled. A tak prosím, otevírej náš duchovní zrak na tebe a otevírej náš duchovní zrak na věci, které máš i pro náš život. Moc tě o to prosím. Amen. Pokoj, štěstí teď Pánu mám, on se dotknul, vede mne v říši král.